Tak vážené dámy, vážení pánové, srdečně vás vítám na losování pořadí družstevního bydlení Kamenný vrch 1-2. Čeká nás poměrně náročná doba. Losování bude probíhat několik hodin, protože budeme losovat 700 čísel. Já to jenom ve stručnosti shrnu. V současné době je situace taková, že máme územní rozhodnutí a začínáme připravovat stavební povolení. Projektová dokumentace je na vyjadřovačkách a já doufám, že všechno zvládneme během příštího roku. Chtěli bychom začít stavět v roku 2025, abyste v roce 2027 mohli řádně bydlet. Představím vám svoje kolegy z odboru bytového, paní vedoucí Ivu Marešovou, paní referentku a pana vedoucího referátu. V první řadě budeme losovat skupinu, jsou to rodiny s dětmi a je to 249 žadatelů, které dáme do pořadníku. Vzhledem k tomu, že nás čeká poměrně náročné losování, tak vás poprosím, že případné dotazy, které byste měli, tak nám směřujte na e-mailovou adresu, buď na moji, jmenuji se Karin Podivínská, jsem v současné době náměstkyní primátorky Brna, která má pod sebou bytovou gesci a po kolezích z minulého volebního období jsem zdědila i toto družstevní bydlení, takže moje e-mailová adresa je podivinska.karin@brno.cz anebo pak na paní vedoucí a její e-mailová adresa je marešova.iva@brno.cz. Všechny ty adresy jsou veřejně přístupné, takže si je můžete najít na webu magistrátu města Brna. Provádět losování nás bude paní vedoucí, já budu losovat. Vzhledem k tomu, že máme ochranu osobních údajů, tak všichni jste obdrželi čísla, nemůžeme tady dělat jmenné seznamy a každé vylosované číslo se bude zapisovat zde na tabuli. Zároveň je vše přenášeno online, takže kdyby byly jakékoliv dotazy a připomínky, tak poprosím po losování. Tak paní vedoucí, poprosím, zahájte losování. Dobrý den, přistoupíme k losování pořadí žadatelů o družstevní byty z první skupiny, to znamená skupiny s dítětem nebo dětmi narozenými do 15. září 2022 a současně, kteří mají oba ti žadatelé trvalé bydliště v Brně. Je to celkem 250 žadatelů, které vkládáme do osudí. Tisíc třináct.
117. Pětset sedmdesát tři, 859. 867. 429. 727. 647. 310. 240. 929. 938. 960. 471. 962. 421. 343. 842. 671. 922. 104. 347.
654. Osmdesát devět. Mám to ještě jednou zatočit, nebo nemusím? Sedmset sedmdesát dva. Sto šedesát. Sedmset třicet pět, čtyři sta čtyřicet devět, šest set devadesát šest. 676, 601, 595, 905, 72, 608, 1090, 184, 394, 292,
811. Osm. 18. 497. 430. 359. 161. 1091. 176. 338. 542. 337. 178. 367. 253. 263. 1017. 553. 551. 827. 1012.
530. Pět set padesát pět. 788. 1057. 526. 106. 437. 829. Závěrem bych chtěla říci, že na konci, kdyby někdo chtěl, tak si můžete pak ofotit ty, abyste věděli to pořadí. Ty platky. Pět set dvacet jedna. 1047. 452. 55. 26.
650. Tisíc 109. Dvěstě 81. Čtyřista 33. Devětset 80. Devětset 69. 579. 480. 75. 600. 486. 212. 330. 570. 1059. 159. 1070. 1014. 1087. 435. 424, 242,
864. Sedm set dvacet. Šestset jedenáct. Tisíc. Osm set devadesát jedna. 113. 123. 677. 1094. 344. 13. 893. 1100. 999. 191. 672. 840. 641.
814. Šestset dvacet šest. 41. 810. 1073. 360. 841. 1074. 231. 121. 537. 274. 612. 902. 376. 914. 84. 852. 383. 689. 459. 64.
136. Sedm set třicet čtyři, osm set sedmdesát osm, sto sedmdesát devět. Osm set osmdesát, tři sta devět, osm set jedna. 382, 439, 463. 802, 639, 909, 1127, 683, 982, 529, 738, 805, 782, 210,
436. Dvěstěosmnáct. Čtyřistadvacetdva. Třistaosmdesátpět. 282, 541, 10, 936, 736, 602, 460, 53, 92, 1022, 989, 392, 643, 574, 1135, 546, 418,
790. Tisíc 21. Devětset třicet. Devětset třicet tři. 445, 290, 719, 924, 384, 78, 698, 931, 1106, 95, 386, 304, 1093, 694, 854, 462, 853, 981, 937, 1016, 776, 408,
378. Šestset devadesát. 229. 397. 3. kolo, jestli si to chcete otočit, tak můžete sem přijít. Kdo chce, tak klidně pojďte se. První skupina. Druhá skupina je 179 žadatelů. Takže ta druhá. Ta druhá skupina jsou žadatelé, kteří jsou bezdětní, ale oba dva mají trvalé bydliště v Brně. A jak řekla paní náměstkyně, je jich tam 179. Takže dáme do. Se dát zpátky. Tak já to ještě nečekám. Takže druhá skupina. Sedm. 454. 1024. 897. 978.
335. Tisíc 72. 1063. 1108. 1092. 609. 1062. 1075. 1079. 498. 496. 637. 306. 120. 467. 889. 503. 953. 181. 888.
826. Tisíc 95. Šestset osmdesát. Čtyřista dva. Sto devadesát dva. 832. 835. 517. 660. 881. 512. 354. 356. 1101. 393. 447. 324. 959. 233. 524. 129. 483. 476. 582. 57.
685. Devětset čtyři. 409. 412. 615. 28. 816. 23. 17. 12. 907. 583. 949. 572. 947. 85. 305. 198. 303. 442. 294. 135.
293.278. 441. 754. 39. 431. 276. 717. 38. 1084. 856. 36. 771. 779. 928. 780. 667. 629. 1099. 691. 247. 742.
70. Šestset dvacet dva, 645, 645. 232. 217. 659. 223. 750. 704. 1115. 697. 1042. 971. 868. 868. 569. 870. 858. 510. 957. 945. 567. 567. 426.
1025. Osmset devět. 784 725 1134 549 1036 1035 1130 448 610 349 63 675 450 59 997 998 374 358
823. Devět set devadesát tři, 666. 992, 679, 313, 8, 1023, 115, 925, 634, 98, 603, 45, 985, 1011, 46, 990, 970, 655, 818, 651, 11,
375. 77. 589. Tak a poslední z této kategorie. 984. V další kategorii třetí budou žadatelé s dítětem, ale bez trvalého pobytu v Brně a je tady postoupeno 80 žadatelů. Můžete? Jo, fotit, jasně. Do druhou kategorii. Takže třetí kategorie. Tak můžeme. To 62. 361. 291. 307. 1088. 746. 202, 1039, 226, 329, 598, 895,
763. Čtyřista devadesát dva. Tisíc devět. Tisíc osmdesát jedna. Čtyřista dvacet čtyři. Osmset dvacet osm. Sedmset dvacet osm. Tři sta osmdesát devět. Tři sta devadesát šest. Devětset čtyřicet jedna. 527. 559. 715. 214. 455. 702. 97. 877. 633. 401. 793. 62. 301. 451.
61. Sedm set šedesát pět, 388. 976. 504. 556. 439. 188. 534. 871. 119. 125. 272. 892. 625. 747. 533. 649. 469. 1124. 1102. 1142.
dolosují a pro poslední skupinu. Padesát. 407. Tisíc 125. 796. 264. 138. 444. 797. 778. 284. 485. 635. 101. 65. 1116. 143. 288. 406. 568. 146. 323. Tak to byla předposlední skupina a teď máme poslední. Bezdětní žadatelé, bez trvalého pobytu. A máme... Ale všichni pojďme už vystřídat.
Prosím tě, nahrává se to online, takže vždycky to ukážu, že když se dívají online, aby viděli svoje čísla. Tady, když to budeš ukazovat. Takže by se to tím se bude ideál, přijde nám třeba e-mail, informativní. Bude to vyvěšeno na webu, že ten pořadník, aby se to mohl kontrolovat. A v podstatě já jsem z té první stupně tady byli před vámi říkali, že jsou vlastně rozhodná na územní rozhodnutí a žádnou vás komunikovali. A více by příští rok bylo, že to bylo čtyři dní zrovnáno. Do tam se stavím se vám zrovnáno. A v podstatě bylo vlastně, že jsme chtěli začít stavit v roce 25. Se by mělo už rozhodnout, aby se v roce 24 dní zrovnáno. Jo, a takhle, když se dozvíme třeba, jaký takový to ještě to ještě my jsme ve třetí skupině teďka a jsme desátí. Takže myslíte, že je to tak? Já jsem myslím, že já teda předám kolegovi pasovačku. Moc vám děkuji. Taky děkuji. Děkuji moc, paní Dulci. Děkuji na všem. Děkuji. Jste taky staně už mi na to. Tak, abych vám něco neznal, kde mám podpis. Tak začínáme čtvrtou skupinu. První hlasování ze čtvrté skupiny. Číslo 1078. Naschledanou. No, je tak, no, teď to bylo 1133. Ano. 1132. Tři
866. Tisíc
882. Devět set jedna. Devět set dvacet šest. 718. 713. 875. 705. 373. 737. 703. 674. 733. 1049. 700. 919. 669. 1066. 665. 107.
664. Šest set 302. 636. 946. 624. 952. 599. Jste nám mohla přečítat nějaké vtipy? Na dlouhou chvíli. No to nevím, ty přenášené jako občanům, tak to by mají vkus. 1076. 954. 958.
855. Osmdesát šest. 74. 155. 967. 140. 590. 175. 722. 723. 525. 124. 558. 986.
musel být tečka. 989. 1065. 565. 1045. 1037. 1044. 911. 923. 994. 966. 606. 1020. 991. 262. 47. 995. 974. 844. 739. 387. 399. 604.
1060. Tisíc 138. Devět set devadesát šest. 1030. 1006. 972. 1028. 988. 1145. 411. 846. 942. 845. 743.
1140. Dvěstě sedmdesát tři, 419. 1122. 1141. 236. 420. 843. 831. 259. 258. 518. 783. 257. 821. 768.